se těšíš na asi poslední zápas, nebo možná předposlední v letošní sezóně? Těším se moc, protože mě zbláznil nějaký pan Dusty, který se třese jako malej, to, tak i s kamerou třese už. Ano, ano. Takže... Ale chyběl nám ten fotbal, víš? Chybí nám ten fotbal. No, určitě, no tak jako jsme na to zvyklí zaprvé a potom je to tradice už. Přesně. To děláme od žáků. Přesně, takže... přesně. Tak děkuji, se nám to líbí dneska. Ano, doufám, že to vyjde. Trenér vítězného mistra, jak jsi byl spokojený s zápasem? No, jako dostal jsem takový materiál, musel se s ním pracovat. Jako některý kluci se mi líbili, některý kluci se mi nelíbili. Kamil hrál výborně, Trevoars, ale takový kapitán až to nebylo nic moc dneska. Jak jsi to užil po měsíci a půl, zase tak aspoň zápasu, i když modelovém. Výborně, já si to užívám teďka už, když nehraju. Tak jsme rádi, že můžeme si zahrát aspoň takhle fotbal, doufám, že nám to vydrží ještě co nejdýl. A co ty a zdravotní stav? Fanoušci se neustále ptají na tebe? To je dobrá otázka. A odpověď? Nevím, sám nevím. Tak budem věřit, že se ještě ukážeš na trávníku. No jo, tak se ukážu. Díky. Tak Kube, první, jako jestli když modeluji utkání, tak začátek, jaký máš pocity? No, tak asi dobrý, tak hlavně je, že nemusíme někde běhat po lesích a můžeme aspoň běhat tady na té trávě. Kolik jsi za gólu? Dal jsem jeden, no, takovou dorážku do prázdných. A jinak jsi spokojený v Čáslavě? Tak já nevím, zatím jsem tady 14 dní. A... tak to už je dost, tak jak jsi spokojený, a co, běhá se ti dobře? Jo, je to super, tak jak jsem říkal, tak hlavně nejsme prostě v tom lese, no. Každá tráva je dobrá v tomhle období. Je to taky zvláštní, že je to v prosinci, že jo, normálně v prosinci máš volno. Je to to, no, snad se připravujeme na něco, jestli bude něco v tom lednu, v únoru něco dít, že nám to zase nezakážu. Tak díky moc, ať se daří. Tak, trenér poraženého týmu, tak nežijí dneska k dnešnímu zápasu, jak jsi to viděl jako trenér poraženého týmu? Neopakuj furt trenér poraženého týmu. No tak, je to realita. Bohužel, nebo... prostě byli jsme v tom utkání horší, no. Udělali jsme víc individuálních chyb a to dneska rozhodlo. A nevím, no, je to prostě strašně těžké, že takhle hrajeme mezi sebou, tak ty kluky, furt jsem na nich jako chtěl, abych tomu přistoupil na 100% a v těch některých pasážích to bylo super, ale některé ty pasáže už to skoro je prostě 7-5, no, to asi není úplně běžný přátelský utkání. Jediná kaňka asi zase prostě to teď bude v té zimě, že jsme na těch umělkách, tak to je každou chvíli někdo někoho něco trápí, tak dneska Míra Kukurka odkulhal, tak budu věřit tomu, že to nic nebude, protože ačkoliv ten počet se může zdát, že je nás relativně dost, ale mám tam mixovaný s Bčkem i s Dorostem, takže ve finále těch úplně zdravých lidí na 100% tolik není. Budeme věřit tomu, když se začne hrát na konci toho ledna, tak to bude stejně složitý pro ty týmy i pro nás, aby jsme to vůbec nějak jako dávali počtově dohromady, protože ty pauzy, které v tom roce nastaly, tak určitě se na těch hráčích podepsali, protože se furt začínalo de facto u některých až od nuly, takže skoro ještě ty umělý trávy, protože na tom budeme trávit strašně dlouhého času, že jo? Jsme začali teď v prosinci, takže máme prosinec, leden, únor, březen, dejme tomu 4 měsíce. Je to velmi atypický prosinci příprava, jak to vůbec kluci snáší, nebo jaký účastí na tréninku? A, tak jako účastí jsou super, jo? Protože zase jsou všichni hladoví, bych řekl, po tom fotbale. Ať už od nás, od trenérů, tak ty hráči jako prostě jako za mě jako super. Jo? Na to, že jsme tady opravdu i 4x až 5x týdně na tom hřišti, tak si myslím, musím říct, že to klape, ale ta věc, která mě trápí, je prostě ten zdravotní stav. No. Že teď ani nejsou moc podmínky pro to, aby člověk udělal nějakou regeneraci. To je jedna a dva, prostě ta umělá trava je prostě specifický povrch. A jsou tady mám dost hráčů v týmu, kteří jsou na to náchylní. A tak, no, budeme věřit, že budeme mít zdraví všechny. Pokud to situace dovolí, vláda nám to opět nějak nespřísní, tak platí příští týden, přátelé. Přátelský zápas. Jsme dohodli přátelské utkání v Neratovicích 10 hodin dopoledne v sobotu příští týden. No, budeme věřit, že si budeme moc ještě zahrát. No, tak když to nepůjde, tak to prostě nepůjde smyslem. Dlouho jsme se neviděli, tak jenom ještě pro fanoušky řekni jenom obecně, ještě, co se v klubu třeba děje nebo neděje, nebo jak to probíhá tady to období. Něco ze zákulisí v klubu. Tak obecně v rámci toho klubu tak začalo se trénovat, de facto mládežnický celky začal ještě týden před námi, když už se dalo trénovat po těch skupinách po 6. To, že jsme opravdu nechtěli to, aby tady děcka strádali a neměli příležitost se tady pohybovat na tom hřišti, takže nějakým tímhle způsobem už se jede de facto od konce toho listopadu. A tak nějak všechno v rámci příprav, no.
nevím, co bych ti k tomu ještě řekl. Prostě budeme, když se to všechno odvíjí ten příští rok od toho, jak vůbec se budeme moc pohybovat na tom hřišti, jestli tady budeme moc fungovat. Je to strašně takový otazník, s kterýma jdem do té nové sezóny, nebo respektive do toho nového roku, včetně toho finančního zajištění, protože nevíme, jak ty dotační programy proběhnou, vůbec jaký tam budou částky a budeme věřit tomu, že to všechno nějakým způsobem zvládneme a budeme dál fungovat. Ještě jedna otázka hráčského kádru, jenom plánuješ nějaký nový příchody eventuálně? Pokud... A já jsem říkal v tom jednom rozhovoru, že příchody jsem ani neměl na plánu, protože si myslím, že ten kádr, který tady je, a když je zdravý, takže opravdu konkurenceschopný i v té divizi. Takže si myslím, že jsme tak nějak relativně všechno udrželi. Krom Marka Netušila, o kterým jako tak nějak nevíme teď vůbec, jako jestli ještě existuje a žije. V nadsázce řečeno, takže ten asi v tom kádru nebude, nebo asi určitě. A jinak si dělal rozhovor tady s Kubou Kulhánkem, který ale je de facto dělaný tady do Čáslovského Bčka. To samý tam Lukáš Jirku má ještě jedno nebo dva hráče vyhlídnutý, který tady s ním trénují teď. Takže já neříkám, že to nejsou hráči do Ačka, protože my jsme vystřídali za těch 8 kol 24 lidí a byli to i dorostenci, takže se může klidně stát, že se v nějakém utkání za to Ačko klidně objeví, jo. Takže tam nemá někdo, nikdo nemá tu cestu do toho A týmu de facto za teraz, protože každý má šanci. Děkuju moc a přeju krásný Vánoce, kdybychom se na hřišti neviděli a hodně úspěchů do další sezony. Děkuju, taky hezký svátky.